No ale víte sám, jak to je, to jsou dobrý výsledky, jeden špatný a je špatný ladění, že jo, je katastrofa. Tak to už potom je, jak to ten člověk bere, jestli se jde na ten fotbal naštvat, nebo jestli se ho jde užít. No ne, tak je pravda, že u nás chodí některý se porvat, jo. Jakože si to užívají jako událost, kde se můžou servat, takže ty je potřeba eliminovat první, no ale stejně tady je to zvláštní, je tam tolik diváků, že jo. Kolik je na Chelsea? 42 000. A u nás je 8 000, hele. A je tam teda atmosféra, jako kdybych bylo 30 000, ale naštvaných. Tak asi se řídějí tím, že každý dobrý zápas potřebuje tvrdou kulisu, ale berou to z jiného konce asi. No ne, ale tak vy jste zažil ještě v Česku fotbal na začátcích, ve svých začátcích, ne? Tak já ho zažil v Blšanech, kde slyšíte, jak si dva diváci povídají mezi sebou, takže ono to je, a můžu říct, že ten, kdo hrál u té hlavní tribuny, tak většinou vždycky ten poločas, co hrál u té hlavní tribuny, hrál špatně. Jo. Protože měl ty kritiky přímo za zadkem a ještě jasně všechny slyšel. Já to takže, musí být strašný, že jako běžíte, hejbej se. To pro toho hráče příjem není. Jo. Takže vždycky tam museli jsme mít jistotu, že někteří slabší jedinci ten poločas, hlavně jsme ho bránili tak, aby chudák jako to přežil a pak už to bude dobrý. Aby to vydržel. A jak to tady máte s počasí? Teda, jaký je tu počasí, víme, ale jak ho snášíte? No záleží, jak kdy. Chápu, když je pěkně, tak pěkně. Já, ono totiž, na ten, když člověk hraje zápas, tak zase, když je úplný horko, tak ne, to není úplně nejlepší, že jo? Vůbec, a většinou, když mám volno, tak většinou prší. To už mám vyzkoušený, no, se nemusím dívat ani na počasí, ale vím, že když po 2 měsících dostanu den volna, že bude pršet. Jo. To je takový zákon schválnosti. No. No tak tady prší trošku víc, že jo? A zase tady nejsou takový mrazy normálně. Nejsou. I když teda musím se přiznat, že jakmile tady napadne centimetr sněhu, tak to je tak, jak kdyby v Čechách napadly 3 metry. Ano. Že teda ta kalamita tady je cítit. Já vím. Že na to nikdo není zvyklý a jakoby se s tím těžko vypořádá. Já vím. S tím byl přece nedávno skandál, že napadlo 5 centiáků na Heathrow a oni přestali lítat úplně. Že? No a většinou se to stává ještě před Vánocem a musím říct, že každý Vánoce, když sem někdo letí, tak je mlha. No, takže když si někdo jakoby počítá s tím, že by okolo Vánoc letěl do Londýna, tak pozor, protože by se taky nemusel vrátit většinou z Kemlha. No, ale vy jste většinu roku v Londýně a teda v rámci zápasu jezdíte. Vy vlastně pořád musíte jezdit, ne? Já jsem vlastně tak 2/3 roku, no, v Londýně. Jo, a pak jste teda na cestách v rámci zápasu a poháru a tak dále. Tak tohle ještě... Během toho roku samozřejmě tak se může stát, že když hrajeme Ligu mistrů a pak hrajeme ještě venkovní zápas, tak vlastně z toho týdne tak jsem tak 4 dny mimo, někde po hotelu a zbytek doma, nebo na tréninku a pak doma. Nejhorší je příprava, je letní. Hleďte, a vysvětlil už jste takhle spoluhráčům, trenérovi a všem, kde je Česko a Slovensko? Tak měli jsme tu možnost hrát se Spartou v Evropské lize, takže jo, vlastně pravda. Většina lidí v Praze byla. Takže to zase bylo... No ale jestli to jako šíříte trošku nenápadně, že jo, že si vezmete mapu a řeknete, hele, tady... Tak... Hadej, co je to, o tamtud se je, no. Tak oni to snad vědějí. No oni jsem jo, tady 10 let, tak bylo by teda divný, kdyby nevěděli. Nebyste ideální marketingová postava taky kvůli tomu jménu. No to oni si ale nesepnou. To ale byste měl nějak udělat, abyste to sepnuli. Tak oni si to, ale ono tím, že to jako stejně to mé jméno vyslovují Ček. No Ček. Tak oni to i kolikrát s tím za napíšou, takže ono to někdy i tak jako sedí. A že byste měl mapku na adresu nebo něco třeba? To, na kopačkách. Na kopačkách většinou nevím. Na těch kopačky se dá dát cokoliv, takže většinou se tam tak třeba ta vlaječka jako česká může dát. Kopačky jsou jako volný marketingově, jo? No jako ne reklamě, jenom, ale vlaječka jako to projde a jméno třeba. A jinak ta reklama, to je ohromně přísný, ne? No to je, já když jsem začal nosit helmu, no. Tak jsem měl normálně to logo, že jo? Teď už ho nemůžu mít ani jako to logo. Jako logo toho výrobce té helmy. No to už tam taky teď není. Teď už je obsazená jinýma firmama. Teď už jenom černá. Asi se někdo bál, že bych vydělal víc než ty ostatní. I tady jsou tyhle strachy. No to většinou začalo to
UEFA, a pak FIFA na všechny ty mezinárodní zápasy, pak Liga mistrů a teď už i v lize, tak mám jenom černou, tam nemůžu tam. No a když byste to regulárně prodal, tak ať si každý dá helmu, když chce, nebo reklamní helmu, no. No, tak helmu si může každý dát, ale bez té reklamy, no. Bez té reklamy? A tak proč? Možná ty malé děti jako můžou mít, když si to koupí v krámu, tak to tam to logo určitě bude, že jo, akorát, že já to tam mít nemůžu. A tohle to všechno vám hlídají, ale v rámci mužstva ty lidi, co to mají na starosti. No to ne, to oni si to třeba ta UEFA hlídá sama, jo. Takže jo. Třeba my, když hrajeme Ligu mistrů, tak musím odevzdat moje rukavice. No. A oni chodí a dívají se, jak veliký ty nápisy na těch rukavicích jsou. Tam jsou daný regule, takže třeba Adidas může být vidět 5 cm, protože to jsou ty moje rukavice, že jo? No. A pak už tam nesmí být nic jiného. A co kdybych měl malý ruce, jak na tom proděláme? No to ne, to právě vyděláte, že jo? Protože já mám velký ruce a musím tam mít stejně těch 5 cm jako vy s malejma. Já vím, ale u mě by lidi dělali, co to tam má, Adidas nebo co? Takže ono to všechno má ty regule, i na těch mistrovstvích všechno vlastně bez žádných reklam, bez ničeho. A na nohu, kdybych si nakreslil na lejtko něco, nebo ta, jako tetování. No tak můžete, jsou i takový, kteří měli ty různý trika, že jo, a to už se teďka taky nesmí. No na nohu, když si vytetuju. Tam si můžete vytetovat, co chcete. No kdybych si když tam... Když to neukážete. Čili já bych lítal v punčocháčích kvůli tomu. Tak je to možný, no. Že bych prodal lejtko firmě, rozumíte? Tak to jako to se dá všechno. Ale nevím, jestli by vám to nezakázali, jak byste pak hrál? Nebo to nejde, ale že tohle je tam takovej divnej úděl některých těch fotbalistů, jsou v tom mužstvu a tak nic. Ten být druhý brankář je asi vůbec to nejhorší jakoby v tom fotbale, protože ty hráči, ať třeba hrajou málo, tak pořád můžou hrát, že i ten hráč třeba na 5 minut, 10 minut, kolikrát je důležitý, někdy i na 20 vteřin tam může vlézt. Kolega jeden se mi tady ozývá z hlediště, tam byl asi i 6 vteřin snad. My jsme to spolu probírali tady jaký. No, tak no. Ten ví, o čem mluvím. No. Ale byl tam, že jo, ten druhý náhradní brankář, když se nic nestane, tak bohužel prostě trénuje, všude cestuje, ale jakoby nehraje. No. A nebo potom, když se něco stane, tak se může stát, že třeba 3 měsíce nehrál a oni ho tam dají a všichni říkají, tak a teď to vychytej jako. Jo, to nemá, to je strašně taková jakoby záludná pozice, proto já 10 let bojuju o to, aby se mi to nestalo. Nestalo, protože tam pak tenhle ten riskantní návrat na chvíli uvidíme. Tak ono to nepříjemné, jako já jsem, abych se přiznal, strašně nervózní, když nehraju. Když hraju, mi to nevadí, protože to jako mám nějak pořád ještě šanci s tím zápasem něco udělat, jo? Buď ho pokazit, nebo ho vylepšit. Ale když jsem na té lavice, jak nemůžu nic, takže jenom tak člověk sedí, kouká a říká si to a hlavně, aby se jim to povedlo. A ještě mě řekněte, je třeba zprostý ten trenér tak, když se hraje a je to nervák a hrajete blbě, prohráváte? Tak já naštěstí jsem od té lavičky během zápasu daleko. Jo, že to není slyšet. Já ho neslyším. Ale samozřejmě po poločase ho slyším, že jo. Ale ono kolikrát jeho slyšet teda i během toho zápasu, to už záží, jak teda ať on podle toho, jak špatně hraje. Oni nesmí vlastně už. Ne, oni už právě kvůli tomu mají ty. Mají to, aby oni pobíhali. Náhodou, právě no, aby třeba to náhodou neopadlo špatně. A řeknete mu třeba neřvi furt, nebo... Ne, to... To nejde, vlastně, jo. Vlastně, trenére, jo. Udělám. Jo. Tak je to trenér, je to no, trenér. Tak je to, že je to můj šéf, takže... No. Takže jakoby musím se snažit mu jako ukázat, že ho mu rozumím. Ale to děkuju. Včera to nebylo teda zrovna jako s... Včera bohužel, proti co nevědí, většinou si všichni vědí, tak včera jsme to... Já se nevěděl, jestli chcete jít do podrobností, ty bolestní události. Ne, tak bohužel včera se nám ten zápas nepovedl, no. Tak jsme prohráli, no. No, bohužel. Prohráli by tak nevadilo, ale byl tam vlastňák, že jo? Tak je bohužel pravda, že někdy ve fotbale, i když celíte branku, neznamená to, že je to branka vítězná pro váš tým. No. Bohužel to se stalo nám, kdy ten... Sice jsme vstřelili branku, ale bohužel do špatné brány. No. A to vy nevíte, že když má Terry balon, že musíte dávat bacha teda? Tak on většinou mi pomáhá, on já většinou neškodí, takže... On vás to překvapilo, že mě to překvapilo stejně asi jako všechny. Jo, ale já jsem viděl, on se to jenom krátce dotknul a bylo to, že jo? Tak ono při tom fotbale to kolikrát stačí. Prosím vás, no ale tak máte spolu pak nějaký dohrávky, když to tak, nebo se jenom tak zádumčivě mlčí v šatně potom, když se tohle stane? Tak musím říct, že po zápase, jako byl včera, tak
se toho moc nestalo. Tam všichni sedějí s hlavou sklopenou, protože jsme chtěli hrát o titul a tady tou porážkou jsme si to zkomplikovali. Jo, trošku se to zhoršilo. No, malinko. Pak je tam hnusný moment pro brankáře, když dostane gol, jak jde pro ten balón vždycky tam. To bych si někoho vyjednal, ať to vyjde. Tak já vždycky doufám, že ho za mě někdo vyndá. No. Vždycky bych si řekl, dojdi, to jinde, přines mi to. A ono, ale ono někdy se stane, že teda opravdu jo, že tam některý, co tam dobíhají, jako třeba... Já bych ono vykopne vstekle. A snaží někdy, se, no. Tak ho vstekle vykopne, a tím pádem já mám jakoby klid. Nejhorší je se proto ještě vohnout, a tedy, když to nejde nějak, že je hodně v síti, jako tam si... Ale tak on to ještě není tak nejhorší, ten balon, že jo, ale vlastně tady v Anglii ty tribuny jsou hned jakoby za tou bránou, no. A člověk vidí ty lidi. Jo, oni. Jo, když hraje venku, tak se smějou, že jo, hrozej a jo, mávaj, když, mávaj. A když doma lepší se nedívat, no. Jo, že by tam člověk nadsouval pro ten balón a... Jako aby třeba zbytečně neviděl nějaký ten v obliči, jako no, typu, to chápu. Ty jsi to zase no, to chápu. A taky hrozej asi, že jo. Ne, oni většinou fandějí ještě. Jo. No. Musím říct, že v Anglii teda 90 minut se fandí, pak se bučí, nebo celý poločas se fandí, pak se bučí, když třeba ten fanoušek není spokojený, ale vlastně celou tu dobu fandí. Pořád vás pokud ženou. Na to má teda ještě sílu. Proč jako takhle? Já nevím, ono jako někdy člověk jde do práce, vyloženě, já bych vás Česku prohraje. Se na všechno dělá tohle, a vy už to tady děláte taky. Jsem byl včera, jo. Tak já jsem se nechtěl nikoho dotknout, že bych třeba řekl, on řekne o tom, že jde hrát fotbal, že jde do práce. Jako. Takže, ale můžu říct, že teda po tom včerejším zápase jsem teda dneska šel do práce. Že jo. Že tam mě zábavného teda moc nebylo. Vy jste žila s Angličanem, to byl Angličan? Ano. Byl to nějaký problém? Nebo byl bylo tom... to něčím jiný, než... A než s Čechem? No. Asi ne, já asi nevím. Ne. Tak to se, tak každý vztah má asi jiný problém. Ale to mohla být výhoda nejdřív určitý jazykový nedorozumění. Jo, a tomu dává takovou romantiku, ne? Ano, jako on tak, jako já jsem asi neuměla anglicky, takže to bylo jako romantický, že on mi s tím teda pomáhal, ale nerozuměl mi. A potom vlastně v tom jazyce se stáváte tak nějak sám sebou, když se trošku naučíte. Naučíte. Být, tak ale tam je to období a tak, ne? No ne, to je hezký, protože nemůžete ho urazit na ničím, že jo? Jo. Že to dává určitý půvab té dvojici, že oni si můžou dělat iluzi, že si vlastně ohromně rozumějí. Ano. Dokud se oba nenaučí si tak nadávat, takový... že se to nedá vydržet. Ano. Nebo si vytýkat nějaký věci. No, takový neverbální. Ano. Neverbální. No a když jedete někam, tak tam máte jako svou... Svobodnou vůli, když třeba cestujete, tak můžete mít bundu, jakou chcete? Ne? Klubovou. Klubovou. My vlastně jezdíme v těch klubových uniformách. No takže když jedeme někam, kde jem saku, tak máme klubový sako. Když jedeme na zápas, tak máme tu soupravu, že jo? Tak ta souprava, to je ta klubová souprava. No dobře, a když někam jedete, tak vy se stejně nemůžete nikam hnout. Vy jste v hotelu a na hřišti a domů, že jo? No. No a v takhle, té soupravě, no. A v té soupravě, ale tady... I na tom hotelu, nebo nemusíte být v té soupravě, ale musíte mít třeba ty klubové trenýrky a klubové triko. Já musím mít v hotelu klubové trenýrky. A co, kdybych řekl, že mě s tím klub leze na nervy už? Tak to on leze, ale to s tím nic neuděláte. A kdybych přišel v trenýrkách Arsenalu, tak je katastrofa. No katastrofa, no jak pro koho? Stal byste pokutu, no. Já bych dostal pokutu. A co kdybych přišel bez trenýra? To nevím. Je, to asi taky, protože byste... To já bych řekl, máme národní svátek dneska. No, ale to pořád je to klasifikované jako ústrojová nekázeň. No to věřím. Protože bez trenýrek jako to není v těch já brožuře. Vím, ale bez písmen, bez čeho? No i bez písmen. Není co měřit, ale... No, tak to nevím. tak to možná by vás, možná teda by to stojí, jako by to obešli, jako to nevím. Chcete to zkusit? Já to zkoušet radši nebudu. Ne. No, nevím, no. Jako, na to vás neužije, jo. Třeba by se to někoho dotklo.
No nedotklo, no tak když, jako jestli je na to nějaký paragraf nebo odstavec, dobrý, není, není. Ustrojová nekázeň, jako tam, no to není, já nejsem ustrojený, jaká nekázeň. Můžu být ustrojová nekázeň, když nemám ustroj. No, bych řekl, ustrojí, ano. Co? Na ustrojí to se taky se nevztahuje, no. Jakože na ústroji se to nevztahuje. To asi ne, no. Tak nevím, ale jako myslím si, že to asi neprošlo. No ne, jako v klidu bych přišel ústrojová nekázeň. By mohla být, jak přišel nějaký zdivočile, já bych přišel v klidu, nahej a tak, s tím, že... Tak ještě by záleželo, jak by na to pohlížel trenér, že jo? Že trenér je ten, který udává ty pokuty. A co by přišel taky nahej, trenér? Tak sám sobě pokutu nedá, tak no, zřejmě by asi nedal. No tak kdybyste přemluvil trenér a vy přišel taky neukázněný, tak... Tak jo, no. A vy říkáte tak... nahým lidem neukázněný. No, v téhle chvíli by byl ústrově neukázněný. Akorát si pamatuju, že jsme tam pletli. Já nevím, kdo z vás umí plíst, ale jako 11letá dívenka jsme dostali všichni ve třídě vlnu a jehly. Jo. Aby jsme pletli takový čtverečky a ty se sešily a z toho byly deky pro vojáky. Aha. No a já jsem si pletla a najednou celá třída stichla a koukala na mě a učitelka říká, a co děláš? Já říkám, já pletu. Takhle se v Anglii neplete. V Anglii se plete jinak. V Anglii se hází takhle ona kolem toho. Tak pokud se nenaučíš plíst anglicky, tak nesmíš plíst. Jo. A naučila jste tak se to pak? Tak jsem se naučila plíst anglicky. Tak jste se naučila. Ale moje maminka strašně ráda vařila no, v Remosce. Všechny babičky, všechny české babičky měly Remosku, že? No, no, no. A oni měli rádi to, že se to jako nespálí. No, právě. Že, ale trvalo to dost dlouho, já byl někdy nervózní už. Ne. Dneska to, je to taková malá trouba, že jo? No je, jo. Ale má to hře ze zhora, že jo? Ano, no. Pečou se v tom buchty. Já vím, ale je to unikátní vlastně, je to úplně unikátní a dneska je to taková, jak by se v Anglii říkalo, green pan, zelená pánev, protože to spotřebuje velmi málo elektřiny. Jo, čili i vy v tom vaříte ráda? Já mám doma 4. Na ní divu. Protože já jsem byla před 14 dny v Praze a byli jsme v muzeum gastronomie. Víte, kde je muzeum gastronomie? Ne. Moc málo teda Pražáku to ví. Je to za obecným domem, takový krásný malý muzeum. A tam to začíná tak, že jste vařili v jeskyních a skončí to v úplně moderní kuchyni. Aha. A já jsem před 14 dny v sobotu vařila anglický scones v české Remotce. Jsme pekli, předváděli. A bramboračku. A ještě jsem zjistil, to mě taky přišlo zajímavé, že vy jste sama o sobě měla s tou angličtinou hrozný problémy. Aspoň no strašný. To zmiňujete. No strašný. Že vám to vůbec nešlo? Utrpení, že to bylo... no. Vy jste asi lingvista, ale já ne. Já nejsem lingvista nejste. Taky. Ne, ale to, co jste teda měla vy, tak to si neumím ani představit. Vy tam zmiňujete, že jste tomu nerozuměla, jak jste si to nahrávala, ty přednášky. Ano, no, já jsem vlastně, u mě ta angličtina začala vlastně neúspěchem v umění, protože já jsem od malička hrozně chtěla být výtvarnice, opravdu od 5 let. Jo. A pak, když mě bylo 14, tak jsem se dostala na střední uměleckou průmyslovou školu v Praze a tam jsem opravdu to umění jako prožívala a chtěla jsem pokračovat dál, ale nevzali mě na vysokou umprumku. A tak jsem si říkala, tak já bych to chtěla dál studovat, tak zkusím pedagogickou fakultu. A tam se musí volit kombinace, takže já jsem zvolila angličtinu a výtvarku. No a ta krušná, prostě to začalo přijímacíma zkouškama. Oni, já myslím, že s námi řekli, jako, že jsem hovado nebo něco. Že, jako, že jsem měla nejvyšší počet bodů z výtvarky. A z angličtiny to bylo tak strašný, že prostě ty body tam jako nemohly dohrát, nakonec je dohrát, tak jsem jako odmaturovala dobře, takže to nějak se jako sečetlo a já jsem se dostala, jestli jsem, že jsem byla jako na tou lingu, takže mě vzali. Vzali. Ale jako teda třídního blbce tam teda v té svý angličtině. No dobře, ale tak vy jste pak musela dělat různý zkoušky s angličtiny. No a pak jsem dělala různý zkoušky a hrozně, a všechno jsem to, všechny přednášky jsem nahrávala a večer všichni pařili a já jsem poslouchala přednášky o Shakespeareovi. A vy jste si to nahrála a večer... A pak přišly zkoušky. A vy jste si to učila naspaměť, abyste to Abych tomu jako, no protože já jsem jako předtím vlastně, tak já jsem šestý generace, kdy my jsme ve škole základní se učili ruštinu. Ano, to známe. A potom, když se angličtina začíná, tak přijelo prostě pár lektorů a oni vždycky s vámi tak jako třeba chtěli tančit ten let's go to movie a jo, a člověk se naučil I'm hungry.
No. A to bylo všechno. A takže já jsem opravdu dorazila jako takový novic. Jako, jo, takže jste si to nahrávala, abyste to použila jako při zkouškách? Abych tomu nejdřív v té přednášce porozuměla a potom abych to teda použila dál. No. No a to jste vám povedlo? No, já jsem no tak jako s odřenýma ušima, třeba jsem měla to jako moji zkoušku první z fonetiky, tam prostě pan profesor, tam jsem musela dělat nějaké jako přepisy. Jo. Jako, jo. A on říká, chcete anglickou a angličtinu nebo americký angličtině to napsat? A říkám, to ani nevím, že to je jako rozdíl. Že mám takový výběr vůbec, no. Že z něj jinak, jako, no, tak říkám, tak anglickou třeba. No, tak. A překládala, tenka se překládala knížka Zvířecí farma a Nemofám od Orwella. A já se to zase, jsem se všechno naučila poctivě jako naspamět, ale nějak jako jsme dorazili na takovou stránku, vypadlo mi slovíčko. A to bylo slovíčko manger. Aha. A pan profesor jako kouká, že jsem z celá toho jako páva, chce mi pomoct, říká, no tak slečno Firstová, ležel v tom Ježíšek. Jako jesličky myslel teda. No a já říkám hrobeček. Takže jsem letěla. A pak celý léta si říkáte, no už jenom ten název, jako že to je zvířecí farma, tak tam tolik hrobečků nebude, že jo? Jo, jo. Tam spíš budou ty jesličky, jo. No, ne, takže já pod stresem, jako mi to moc nejde, takže. Nejde, no ale přitom byste měla partnera anglicky mluvícího, ano. Že jo? No, no a to už až potom. Potom. A až tak potom to asi bylo nejlepší. Pak už se to zlepšilo, když už potom jsem jako mluvila. No tak to já si myslím, že ten jazyk musíte se naučit tím, že s ním jako komunikujete nějaký, tak no. Já jsem si měla takový ty kartičky, jako jedna strana česká, druhá anglická, zpravdu pamatuju nějaký leaving muddy tracks, jako tak je to takový prostě blbý fráze. No, ne, ale ono se říká, že člověk se naučí nejlíp jazyk, když spí se slovníkem. A ta interpretace už je na každém jednotlivě potom. Vždycky říkal náš švagr, který si vzal moji sestru v Kolumbii, tak nám to vždycky pyšně říkal tuhle větu. Maminka byla taková malinko přizachmuřena. Ale